Zdravím lidi, mé jméno je Mete a vítám vás u dalšího dílu. A jak vidíte, tak jsem si koupil herní myš, pak jsem si koupil k tomu hru Battlefield Bad Combat TM2. Jenom tak znám z reklamy. Tady jsem si koupil novou grafickou kartu a nebudu to rozbalovat, protože už to mám rozbalený a mám to už nainstalovaný v počítači. Byla docela levná, je to AMD Radeon HD 5450 a teď budeme formátovat teda počítač a pak se můžete těšit na další díly, protože chtěl bych se vám omluvit, že dlouho nebyly videa, protože jsem scháněl nějakou grafickou kartu, která by byla levná a sehnal jsem ji docela slevně za 850 korun, pak jsem tady koupil za nějakých 300 korun tuhle hru a měl by to teda zvládat i s natáčením. Pak jsem si koupil teda tu myš, tu mám taky rozbalenou, už nainstalovanou v počítači a prostě je to všechno OK. Je to zase od Itrus, nevím, jestli to říkám správně, ale asi jo. Pak jsem si koupil k tomu sluchátka Itrus, ale to jsem neudělal unboxing. OK, takže já se s vámi odloučím a čau.